Tak dobrý den, Blanko, zdravím vás. Dobré ráno, zdravím. Jsem rád, že jste se, Blanko, připojila, že jste jako druhé želízko v ohni a že jdete zkušit na trh. A že chcete natočit s náma nějaké krátké video, protože my si velmi vážíme lidi, kteří zaprvé s náma spolupracují, kteří dělají něco kreativního. Já bych se vás, Blanko, zeptal, protože vy sama říkáte, že vás baví lapače snů. Od kdy vlastně se tomu věnujete? A jaké s tím třeba máte úspěchy, nebo kam se směřujete? Lapače dělám zhruba rok a půl. Začalo to v podstatě úplně nevinně, že jsem si chtěla udělat lapač pro sebe, pak vlastně jako mě to napadlo jako dárky k Vánocům, pro kamarádky, pro rodinu. A pak se to tak jako začalo nabalovat. Přišla mamina, já chci pro kamarádku lapač, uděláš mi pro ní lapač. Pak v podstatě jsem dělala lapače pro ní do pracoven, protože je masérka, takže masíruje lidi, pracuje s lidma, takže chtěla, aby v té masérně každý měla prostě lapač, jakože by to pomohlo pracovat s těma lidma, že by třeba nebyla tak unavená a prostě se jí ta myšlenka líbila. A začalo se to nabalovat. Přišli lidi, to je krásný lapač, nebo její známí, že viděli u ní lapač a že by chtěli taky, takže mamina předala vlastně mě a takhle postupně se to začalo vlastně rozvíjet dál. Že jsem začala dělat lapače pro cizí, když to tak řeknu. No a Blanko, máte to jako takový koníček, nebo už vám to trošku vydělává, nebo plánujete, že byste se tím chtěla jakoby i na farmářských trzích někde živit, prodávat? Tak to je zatím ještě pro mě hudba budoucnosti, ale zatím, přiznám se, zatím to nevydělává, že by si to vyloženě na sebe vydělalo, je to zatím jako koníček, ale tím, že jsem vlastně začala dělat i šperky, že jsem se začala věnovat i jako dalším věcem, tak bych to chtěla víc rozvinout. Zatím prodávám vlastně přes Facebook nebo přes Instagram, že mám profily, kde vlastně svoje věci nabízím a postupně bych to ráda rozvinula někam dál, aby si to minimálně na sebe vydělalo, případně by bylo samozřejmě příjemné, kdyby to z toho bylo něco navíc. Ale je to prvotně koníček. Mě by zajímalo jako laika, jak dlouho trvá vyrobit takový lapač, ten menší, větší, co všechno kolem toho to obnáší, až potom ten finální výrobek je třeba v naší skupině, nebo ho zveřejníme na naše facebookové stránky a do skupin. Co to obnáší, ten váš koníček? Když vezmu třeba ten velký lapáč, který dělám konkrétně pro někoho na přání, tak to jsou lapače velký, kolem třeba 60-70 cm na výšku, takže žádný drobek. Je to opravdu dekorace do bytu, do ložnice většinou. Průměrně 6 až 8 hodin nad tím strávím. První je jakoby sednout si třeba i k chytrým knížkám, hledám ty kameny podle toho přání toho klienta. Řídím se i nějakou intuicí, takže si sednu jakoby ke knížkám, pak k e-shopu vyberu ty správné kameny, které si myslím, že by tam měly být. Objednám a pak vlastně začíná ta práce samotná, která je, dejme tomu, těch 6 hodin, záleží, jak je ten lapač velký, protože, že jo, umotat drát, pak vlastně ten výplet, nebo já to třeba dělám vlastně jehlou, takže taková trošku vyšívací práce. Potom to všechno vlastně zkompletovat, přidat peříčka a pak to, že vlastně fyzicky ten lapač je hotový, tak tím ta práce nekončí. Já k tomu vlastně si ještě sednu k počítači a vlastně píšu k tomu povídání o těch kamenech. Jaký ty kameny mají vlastnosti, k čemu jsou dobrý, k čemu je vlastně dobrý i ten lapáč, aby ten člověk to měl tak jako kompletně. A říkám, těch 6 až 8 hodin nad tím jedním lapačem strávím, když je to ten velký. Samozřejmě ty menší, tak tam je to třeba kolem 2-3 hodin. Když ty lapače vyrábíte, jste takový typ, že to berete jako módní doplněk, nebo jako doplněk, který má člověku pomoct se zbavit nějakých traumat, anebo to berete opravdu jako nějakou
alternativní způsob léčby? Asi něco mezi těma všema třema věcma, co jste řekl. Já třeba věřím na duchovní věci, věřím v sílu kamenů, tak jak třeba mě věřili naši předci a generace vlastně před námi. Ale zároveň stojím nohama na zemi, jsem taky pragmatik, takže tak, jak to tvořím, nebo tak, jak to mám v sobě nastavený, nikomu nic necpu. Dávám tu možnost volby buď jenom jako, kdo chce, může to mít jenom jako módní doplněk, nemám s tím problém. Líbí se to, teď zrovna i ty lapače snů jsou hodně v módě, takže to beru tak, že prostě si někdo chce udělat hezkou dekoraci do bytu, nemám s tím problém. Kdo třeba je tomuhle tomu tují alternativě víc nakloněn, tak samozřejmě tam třeba se můžeme pobavit o vlastnostech minerálů, případně hledám pak minerály v literatuře odborný, na co konkrétní ty kameny jsou, když je nějaký konkrétní problém, ale určitě to nemám nastavený tak, jako že jenom tohle jediný je to správný a že jenom ten kámen může pomoct. Ne, kdo věří, tak je to hezký, je to fajn, já třeba v to věřím, ale samozřejmě rozumně. Nebo s mírou. Jo, má to samozřejmě i, beru to spíš, že to má spíš takový ten psychologický účinek. Jo, že člověk se třeba s něčím potýká, potřebuje nějakým způsobem pomoct, tak tu pomoc hledá. A i tím, že třeba jenom jakoby navalí tyhle ty věci na ten lapač, nebo má pocit, že to tomu lapači jako předá ty starosti, tak se dokáže se uvolnit, dokáže si to vlastně sám sobě líp zpracovat a vlastně si ten člověk pomůže sám sobě a ty kameny jsou jenom jako pomůcka. Jako taková, nevím, jak to říct správně, něco, co ten člověk jako může psychicky opřít a ale vlastně si to vyřeší sám, jo. Okay. Někde mezi tím, prostě nejsem dogmatik, stojím nohama na zemi, ale samozřejmě ráda samozřejmě i s ním, takže něco mezi tím, nějaký takovej ten zlatý střed. A každý ať si vybere, co se mu z toho líbí, co je mu příjemný, s čím on sám souzní. Jak dlouho nakupujete na našem e-shopu Korelky Katlast? Co si vybíráte? A tak trošku, jestli můžete nějakou reklamu na našem e-shopu, co tam vnímáte jako dobrého? Co bychom třeba mohli, no a nebo co bychom mohli zlepšit, co bychom ještě mohli na ten e-shop přidat, přivést pro vás, protože jsou tam někteří, kteří hodně dělají ty lapače snu, teda vy jste jednička, ale někteří se na to pokoušejí. Tak řekněte něco, co z našeho e-shopu vnímáte. Nehaňte konkurenci, řekněte, v čem jsme třeba jiní, protože každý má nějaké přednosti. Určitě. U Katlasu nakupuju zhruba rok. Přiznám se, že když jsem vlastně korálky Katlas objevila, tak mě ten e-shop natchnul, protože tím, že opravdu pracuju, nebo to hlavní, co jakoby ta moje práce obnáší, je práce s minerály a myslím si, že v tomhle tom Katlas opravdu odvádí velice dobrou práci, že máte široký jakoby výběr těch minerálů. Hlavně se mi líbí, že máte všude označenou jako kvalitu, že se opravdu jedná o přírodninu, případně, že třeba je to dobarvený. To je mi jako hodně sympatický, že opravdu jsem se přesvědčila, že vím, co kupuju. Tím, že jsem si vyzkoušela, začala jsem toho nakupovat víc, tak opravdu minerály jsou minerály, které mají být. I tak vypadají. A časem jsem vlastně od těch lapačů začala dělat i šperky, náramky. Naučila jsem se dělat teď už i náušnice. Začala jsem dělat z drátků stromy života, takže zase do toho objednávám minerály v podobě zlomků. A co se týče třeba těch šperků, tak vlastně jsem začala objednávat kovové komponenty, protože si myslím, že ta přírodina společně s tím kovem vytváří opravdu hezký šperk. Vypadá to zase úplně jinak, má to jiný nádech.
A touhletou cestou jsem se vlastně jako vydala a v tomhletom si myslím, že Cutlass jako velice dobře splňuje moje požadavky. Jediný, co mi třeba chybí u Cutlassu, jsou kovové kroužky na výrobu těch stromů života. Jo, začala jsem vlastně, když jsem začala, tak jsem to začala dělat na tlustý sedlářský kroužky, ale to mít na krku a prudce se otočit a kdyby mi to z toho krku ulítlo, tak to spíš někoho zabije. Takže hledám lehký materiály, hledám jako menší věci, aby se to dalo nosit třeba i jako náušnice na tom krku, aby to bylo příjemné na nošení, aby to nebylo těžký. A to je, přiznám, ještě Cutlass nemá, tak takový možná podnět, že ty malé kovové kroužky by byly moc fajn. Že bych mohla je objednávat i u vás. Že zatím se přiznám, že je teda objednávám u konkurence, protože se mi nikdy jinde neobjevila. Jo, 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 tak to určitě uvidí majitel, tak on, když bude dělat další objednávky, tak tím, že funguje už jako spousty let, tak má kontakty na spoustu firem a může dovézt až 500 000 různých komponentů, ale teď on vybírá, co prostě, na čem je poptávka, tak já to prostě předám. Kam se chcete posunout tak za rok, za dva? Vy jste říkala, že jste začala s lapači, potom teď ty minerály. Chcete to pořád udržovat jako takový koníček, obdarovat druhé, aby vám to vydělalo na korálky, nebo máte takovou ambici trošičku se posunout? Mám ambici prvotně, hlavně, aby se to jako zaplatilo. Zatím je to koníček, který částečně dotuju, nebo převážně dotuju ze svého, nebo řekněme, že třeba se zaplatil materiál nějaký. Ale chtěla bych to posunout dál, aby to nejenom jako si to vydělalo samo na sebe, ale bylo by příjemné, kdyby z toho byla nějaká ta koruna navíc. Ale pořád jako tohle je hezký, tak samozřejmě děláme spoustu věcí nebo tyhle, aby jako jsme z toho něco měli, ale furt přetrvává ten pocit jako dělat tu radost. Jo? Dělat tu radost a případně pomoct. Tak super. Chcete nám ještě, Blanko, něco říct, co byste třeba lidem chtěla říct o těch, třeba o historii těch lapačů, nebo proč vás to třeba oslovilo zrovna tady ten segment, protože v tom jako není velká konkurence, takže v čem vlastně vás podnítilo, jako to prvotní? Přemýšlím, jak to říct, aby to nebylo moc ze široka. Řekněme, že dnešní svět je hrozně rychlej, dravej a všechno, co přes ten den zažijeme, pochytáme, informace, nasajeme různý dojmy a to, tak samozřejmě v noci to člověk zpracovává. To je, řekněme, něco, co je jako i objasněný vědou, jo? Že v noci zdají se nám sny a zpracováváme to, co jsme ten den zažili. A mně se strašně líbí ta myšlenka, která vlastně pochází od amerických indiánů. Oni hlavně dělali lapače snů, pochází to od nich, že když se vlastně jako vytvoří ten lapač snů, tak vlastně ten velký kruh znázorňuje ten svět, ve kterém žijeme, ten koloběh toho života, toho vesmíru. A samozřejmě na nás působí jak ty pozitivní vlivy, tak samozřejmě i ty negativní. A oni ten lapač vytvořili, aby se ty negativní myšlenky a ty negativní věci vlastně zamotaly v tom výpletu toho lapače. A ten korálek, který je uprostřed, ten má představovat nás a aby byl chráněn. A že vlastně jako to špatné se zamotá, to se ztratí. A může k tomu spícímu vlastně proniknout jenom to hezký, to dobrý, to pozitivní a skrz vlastně ty peříčka, které jsou na tom lapači zavěšený, vlastně sklouznou do té duše toho spícího. To je vlastně ta filozofie těch starých indiánů. Mě to prostě oslovilo, líbilo se mi to. A že vlastně jako, co to dá použít i do dnešní doby? Proč ne? Vy jste říkala, že děláte ty lapače, že to tak jako 6 až 8 hodin. Jako kolik zvládnete udělat těch lapačů třeba za měsíc? Protože vy jste řekla ještě jednu hezkou myšlenku, svět se zrychluje a já vnímám, že i ta výroba těch lapačů vám v životě dává radost, takže se uklidňujete, nejste tak ve stresu. To by mě zajímalo, kolik stresu potřebujete uvolnit za měsíc. Nevím. No to asi žádný měřítko není. Tím, že pracuji na obchodě, pracuji s lidma, tak samozřejmě člověk hledá nějaký únik.
Nejsem schopná říct, kolik lapačů za měsíc udělám. Je to záleží, kolik jako mám času po práci, většinou tomu tam o víkendech, kdy jakoby je toho času samozřejmě v kuse nejvíc. Těch malých lapačů si myslím, že jsem schopná se třeba sednout třeba teď o víkendu, tak jsem byla schopná za ten jeden den udělat dva, ty menší lapače. Jo, plus třeba ještě nějaký ten šperk, že to se tak jako prokládám, aby ta práce nebyla pořád stejná. Ty velký lapače u těch třeba, když to dělám jako po večerech, tak u toho třeba sedím 3 až 4 dny. A samozřejmě to není, že bych to sekala jak na běžícím pásu, vždycky si to vždycky tak jako odpřemýšlím, vždycky se na to naladím. Udělám si to a pak zase třeba pauze, tak já nevím, ty velký lapače, dejme tomu třeba 2, 3 za měsíc, když jako opravdu je na to jakoby pres. Ale bylo třeba taky období, kdy jsem na to měsíc nešahla, protože prostě tě to nějak nešlo, no. Super, super, Blanko, tak moc vám děkujeme, že jste si na nás udělala čas. Věřím, že i lidi ve skupině Katlas kreativní soutěže to hodně ocení. Budete tam mít asi hodně komentářů, protože kolem vašich produktů vždycky je hodně jakoby myšlenek a lidi vám tam píšou nejenom, že děkujou, ale jakoby osobně. My vám moc děkujeme a těšíme se na další spolupráci a věřím, že tohle třeba není první video, že se zase někdy takhle potkáme, až se třeba posunete a zase pozbudíte jiné korálkáře a kreativní lidi. Tak přeju moc hezký den a úspěchu v práci. Moc krát děkuju a krásný den i vám.